Dámy a pánové, našimi prvními hosty jsou Vojtěch Kotek a Jiří Mádl. Vojtěch Kotek a Jiří Mádl jsou oba herci, oba taky režiséři a teď taky oba moderátoři. Mě zaujalo, že vy děláte pořad na naší stanici, který se jmenuje Da Vinci, což je podle mě, jak předpokládám, podle Leonarda Da Vinci. Jo? Je. A vůbec jsem nepochopil, když jsem to zjistil, tak jsem si říkal, proč vybrali vás dva zrovna. Máte na to nějaké vysvětlení? My máme to vysvětlení, že my máme vlastně v součtu stejný IQ. Jako měl Leonardo. Jo. To si fandíme teda, ale no. Já jsem chtěl říct, já nevím, jestli máte představu o jeho IQ, protože se obávám, že půl divadla je málo. No, speciálně na Da Vinciho to jako... Ale my tady máme z toho ukázku, můžeme se podívat to, aby lidi nebyli nervózní zase, že... Třeba je to moc chytrý, že jo? Je to televize, musí tomu dobrý rozumět. Obyčejní lidé, vítejte u vzdělávacího audiovizuálního projektu Da Vinci. Dnes budeme v našem buduáru zkoumat, jak na člověka působí luxus. Toto je luxusní koňak a na mě působí dobře. Na mě taky. Co mě švíháš, vole? Dámy, přivolejte své partnery, pokud nejsou s vámi. Budeme jim totiž radit, jak se k vám mají chovat. No já potom vypadám prostě jako nějaký zavostalý, vole, předpotopní mačistický dement, který se prostě... No tak si měl žehlit... Tak si měl žehlit se mnou. Já? Vypadám jako ženská, abych žehlil. No, bez úsů a bez kloho docela, jo? Supermány. Syn Kryptonu. Hele, mě zaujalo, že to je vzdělávací. Protože to je něco, co já potřebuju, ale nejsem si jistý, jestli mě to televize je schopná dodat, ale asi jo, ne? Je to taková škola hrou, no. Škola hrou, ale vy tam taky apelujete na ženy, ať přivedou muže, nebo muže, ať přivedou ženy? Ženy, ať přivedou muže, ne? My apelujeme na všechny, jo. Se snažíme, aby to byl takový infotainment, jak má být. Infotainment, jak má být, čili zábavně dopravit ty informace. Máte nějakou oblast, kde si připadáte obzvlášť silný? No takhle myslím jako každý zvlášť, jo. Tak se pokládám, že jste oba specialisti na to samý. Ale třeba Vojtěchu. Já myslím, že nám jdou docela dobře pokusy, kterým se tam taky celkem věnujeme. Jo. A ty jsou většinou postavený právě na velmi nepravděpodobných jako ingrediencích, které se spojují dohromady. A to v tom si myslím, že jsme celkem zruční. No ale počkejte, musíte mě vysvětlit, tam někdo nad tím má nějaký dohled, ne? Jak kdy? Jak kdy právě, jo. Čili vy děláte vaše vlastní pokusy s tím, že máte vaše vlastní výsledky a lidi si to pak můžou doma prožít podle potřeby? My máme i naše vlastní objekty, nebo něco, co může připomínat lidi zdánlivě a na nich ty pokusy provádíme. Provádíte. No ale já jsem právě myslel, já nevím, tak pokusy to znamená chemie? Taky. Dá no, se to tak říct. A taková vaše osobní... chemická historie, kdybyste mi popsali? Ne, já myslel jako, jestli jste si někdy chemii věnovali nějak. Já jsem třeba propad z chemie, takže já jsem docela dobrý v chemii. Já jsem se chemii učil ve španělštině, aha, takže mám dvojí vysvětlení, proč jsem jí nemohl nikdy porozumět. To chápu. A Jiří, vy? Já jsem byl takový drtič, já byl hrozný šprt, takže já jsem tomu nikdy moc nerozuměl, jsem se naučil ty vzorečky a všechno to, co... Nevím, co to znamenalo, ale měl jsem to není potřeba, prospěch. No, jo, ale... Už nevím nic. Ale známka byla dobrá, jo? Jo, to jo. Na druhou stranu, že jo, je to televize, to znamená, tam je poměrně široký spektrum, tak musíte myslet na ty mladý i na ty starší. Jak myslíte na ty starší? Docela často, musím říct. Protože jsou tam i věci, co se týkají třeba domácích prací nebo takovýchhle záležitostí, kdy si myslím, že se můžou ty ženy třeba staršího věku přistihnout při tom, že zrovna třeba žehlí a my se bavíme o žehlení. Jo, že nebo žehlí, tak, ale že... blbě. Ano, že ještě můžeme, vlastně my to doplňujeme o takový ty, jako dá se říct, babský rady, který jsou ale jako s tím puncem toho nového nápadu. A máte tam z toho pořadu samotného, protože že, to vám tam někdo dodá taky ty
ten koncept, jako co se bude probírat. No tak máte tam něco, co jste objevili vy sami, i když jako Da Vinciové, samozřejmě nepředpokládám, že toho je hodně, ale stalo se, že jste něco objevili sami? Ne, ale většinou jsme poměrně upřímně překvapený z těch statistik, jo. Třeba, protože my tam, říkal Vojta, že tam je jako žehlení, tak my se snažíme, aby se s náma divák, potažmo divačky, mohli identifikovat, takže i my tam žehlíme třeba. A já myslím, že žehlení zanikne teda. Žehlení zanikne? No. Že budou všichni chodit zmačkaný. Ne, všechno bude z nemačkavých materiálů. No, tak a jestli tak bude, jak to bude v Da Vinci určitě. No a teď, kolik let potom, co to bude v Da Vinci. Podle toho, kdy nás zruší. Ale víte, jak dneska nemůžete říct někomu, vy jste zmačkanej, nebo ten je zmačkaný. Jako dneska se chodí, děláte si umělý díry, hele, a vy budete něco zmačkáním, že? Když jete zmačkanej, tak všichni se hned vyděsí, že něco zaspali. Pardon, teda, a vaše domácnost třeba? Moje domácnost, no. Jestli žehlím? Ne, ta, já, chtěl bych mít představu, jak moderně žijete, tak zhruba. No tak já žiju sám. To je velmi moderní. Což je velmi moderní. Což to je ultramoderní. To je ultramoderní. To je sami na Facebooku. Já jsem sami na Facebooku. Já se třeba jako vařím si sám, jo. A vaříte furt ještě, no tak to je hezký, to je nostalgie už dneska vařit. Dneska jsem zrovna vařil lososa a moc dobrý byl. Sám jsem si na něj opravdu pochutnal. A takže tak... Ale... A jste se rozpomínal jako dědeček trošku, tak. A Jiří, vy? Jak žiju? No, on se získá, myslím, modernity, jako. Modernosti. Modernity, no. Modernost. Tak, to co, jako... No tak, Vojta, jak jsme slyšeli, to je v podstatě, že jo, dědek samotář, ale... Jestli vy žijete modernějiš třeba... Já mám doma fax třeba. Ještě? Pozor, tomu už roste cena. Jo. To je muzeální kus. Tak Vojta se naučil žít s někým, koho má skutečně rád, že jo, ale... já... Koneč. Já jsem poměrně nemoderní. Taky já, no, ale už 3 roky umím třeba k mailu dát přílohu a jsem na to opravdu pyšnej. A už na to došlo, nebo to jenom umíte, až na to dojde? Ne, dělám to právě, no. A jak tam dám radši víc, aby věděli lidi, že to umím. Aby neměl někdo podezření. Tak vy máte poměrně šťastný partnerství, ale taky není tak dlouhý, ne? No já hlavně jsem si uvědomil, že jsem u vás byl už několikrát, vždycky mluvím o jiný partnerce, jo, takže... No proto jsem na to šel takhle od lesa. Že jsem řekl, že máte šťastný, ale ne dlouhý, protože to jsou dvě věci, z kterých vycházím. Jo, vždycky jste tady byl šťastný a nikdy to nebylo dlouho. To je pravda, no. Byla lišácká otázka, jak do toho dostat se. A teď to vypadá jak jako vždycky? Vypadá to dobře. Jo, dobrý, jo. Pod včerejška pěkný. No ne, tak tadyhle Vojtěch, který je spokojený naopak, jo. Ten si libuje v tom svým jedináčkovství. A to je to moderní, to ženy dneska taky v tom letějí, že oni proto mají speciální pojmy různý, že jsou solo a jak to říkají, takový singles, ne? Single a tohle a nesnášejí ty lidi, co se pářejí na díl než jako na 24 hodin a tak. No, těžko můžete dělat, Vojtěch je vidět, že klasický rozesmátej singlas, ale... Vy už jste takovej zasmušilej, malinko zapárovaný, jako. Tak my jsme si to prohodili, Vojta dříve byl takový vztahovej, viď? To se byl, no. Běh na dlouhý tratě. No, to se na tom úplně vyždímal, jako. Už má jakýž jediný z toho, tak no, sbírá to síly, neriskuje. Sbírá právě síly teďko. No, ale tak to máme tady Da Vinciho. No a co chystáte v těch vašich projektech filmových? Pánové, vy jste vlastně udělali oba docela zajímavý projekt. Vy jste udělal takový ten film z pohledu toho dítěte, že jo? A vy jste zase udělal tu komedii, která byla úspěšná. Tam bylo nějak hodně sexu, ale... No, ve výsledku ani ne, ale, točilo se to tak nějak, dá se říct, kolem tohohle z toho... Jo, tak já myslel, že při natáčení ho bylo hodně, ale tam pak... ani pak tam, už tolik, ne. Teda, ale ne, tak to se spíš točilo kolem horalů a jejich způsobů života v drsným horským prostředí. Já vím, že tam se uložilo i na horách nějak. Dok, no, samozřejmě, to je v zimě, že jo, což no, tak jsou to horalové, kde by měli se uložit, když jsou to horalové. Nepojedou se uložit do nížiny, že jo. No, ale vy taky oba hrajete, tak to je taky vždycky takový zpestření, co vy, Jiří?
No, chystám teď dva filmové projekty, ale oni tak trošku čekají na ten můj režim, který je jo, podle toho. Číslo jedna. No tak doufám, jako jsou schovývaví, spoustu projektů už mi za ty dva roky vlastně padlo, kvůli tomu, že jsem furt říkal, že potřebuji si šetřit čas na tohle. Ale to je taky krásný. Když padají projekty. Ne, padá to jako na oltář tomu, tak já si říkám, ale tam je vždycky krásný to období, se ten projekt chystá, pak padne, no tak se chystá další, ale to je pěkný období, ne? Jo, já nevím, já jsem jako, nejdřív jsem měl z toho takový jakoby ulevný pocit, že opravdu se soustředím na tu jednu věc a teď musím říct zpětně, že mě trošku mrzí, že jsem o některý projekty přišel. Jo, zpětně? Malinko. No jo, no tak to je určitá daň tomu. Ale tak herectví je krásný, když člověk ho může dělat vlastně jako svobodně i v tom, že ho může dělat jenom když chce, ale ne když musí. To jo, ono se to zase musí říct nějak jako hezky selektovalo, že vlastně některý odpady, které mě mrzí, ale vlastně spoustu toho jsem ani nad tím nemusel moc přemýšlet třeba. Nevím, jeho to hrozně rozesmává, když mluvíte. Všim jste si toho, jo? Jsi říkal, že se do toho zamotáš. Ne, ale on ty čím jsi mluví... doufal, jsi nečekal. Ne, a čím mluvíte vážně, čím on víc se směje, je to zajímavý. Letal to takhle. Ale já to trošku chápu, on má pocit, že přecházíte do takový britský verze jako humoru. A co vy, Vojta? Vy jste něco režíroval v divadle, ne? No vlastně to samé, co jsem pak režíroval ve filmu. Jo? No, 50. Takže to vytěžíte maximálně. Takže... Ještě byste přesně. To mohli dělat jako balet. Přemýšlíme nad tím. No, ale ono, ty běžky by ty herce trošku svazovaly asi. No hele, běžky v baletu, to tu nebylo dlouho, ale ta moderní doba je všemu odevřená. Přemýšleli jsme spíš o lední reví. No, nebo lední reví. No. Ne, ale tak já samozřejmě dál hraju v divadle a vlastně teďka tady na Primě taky poběží další série Mord Party, co jsme točili s Barťákem. No. Tak myslím, že taky někdy brzo už se taky posvítíme na nějaký ty kriminálníky. Jak vy se na tom s kriminálníkama hrajete něco? Ne, já se ještě tomu... Jak to? Ne, on... Vy byste na takový poťouchlý vrahy jak dělané. No, to je takový, co vypadá dobrosrdečně a pak se ukáže, co to je za grátla. No a furt, zatím jsem nějak vyhýbal. Já jsem už byl v jednom projektu a tam jsem musel kvůli zdraví odstoupit a pak nějak to pokračovalo beze mě, ale jako... A vy už jste nemocný ve vašem věku? No byl jsem, no, tak jako nepříjemně. No dobře, i to je překvapení. No. Jste sotva dokončil vývoj a už jste byl nemocný. No, a už zase stárnu, no. Zase, se rozpadám. To, a co vy? Vy jste v pořádku? Já jsem zatím ku podivu zdravej. Já to nechápu, ale třeba u mě. No možná nechodí k doktorovi jenom. No, spíš, no. To je jedna asymptomatický, se... viď? Asymptomatický jsem. Že neprojevuju vůbec symptomy ničeho. Ničeho se? Ne. Já jsem si nevšiml, že bych byl nemocný už strašně dlouho. No, nevšiml. Že jsi necítíš. Vůbec. A třeba, že byste si někdy ublink aspoň nebo něco. Těžko říct, jestli to je symptom zrovna nějaký nemoci, teda. No pozor, vy si to možná vysvětlujete takhle, že vám tady buší a vy si říkáte, to byla včera pijatýka zase. To může mít takový projevy. Může, no. A ale... já jsem teďka docela hodnej, já teď moc nepiju. Ale není nic lepšího, než když se cítíte zdraví. A vy jste taky v pořádku? Jo, teď už jo. No, tak do Da Vinciho. Pánové, Kote Camaro!